Tak. A kontrola provedena, takže si myslím, že můžeme směle začít naše vysílání. Začneme jenom děkuji za zpětnou vazbu, Jitko, a začnu jenom organizačním sdělením. Budeme si povídat o aktivitách v češtině, pro první a druhý stupeň, takže pokud budete mít nějaké dotazy na naše lektorky, tak je určitě napište prostřednictvím formuláře, který je v události a nebo u vysílání na YouTube. Předpokládám, že odpovíme vždycky na konci každého bloku, případně můžeme potom ještě diskutovat v závěru. Já bych asi začala povídáním obecnějším o Google Education Group a výborně děkuju Věrce za prezentaci. Tak ještě chvilinku, teď se trochu tak. Takže sešli jsme se tu na Hangoutu on Air, který organizuje skupina GEG Učte s námi, takže Google Education Group Učte s námi. Mluvím o názvu Učte s námi z toho důvodu, protože skupin GEG je po celé České republice víc, jak vidíte na slajdu, a jsou to učitelé a přátelé vzdělávání, kteří rádi využívají moderní technologie a sdružují se, ať už podle svých zájmů, anebo třeba podle kraje, ve kterém se nachází. Naše skupina Učte s námi je trošičku výjimečná v tom, že naši členové se scházejí víceméně online, protože jsme vlastně z celé České republiky, než kvůli máme i samozřejmě zahraniční externí spolupracovníky. Jestli můžu poprosit další, Věrko. Děkuju. GEG je sdružená do komunity, do české komunity Google User Group, takže Google.cz, ve které jsou další uživatelé, kteří rádi používají a propagují Google aplikace, tak jak vidíte na prezentaci. Ale vrátím se k tomu, k čemu jsme se tady všichni sešli. Sešli jsme se tu, abychom si poslechli zajímavé tipy na aktivity, hry a nápady do výuky češtiny. A jako první bych vám představila Věrku, která bude povídat o aktivitách pro první stupeň. Věrko, předávám ti slovo. Děkuji, Pavlíno. Dobrý večer. Já také zdravím všechny v Hangoutu. Mám pro vás připravené ukázky několika neúplně tradičních aktivit, které se dají využít v hodinách češtiny, ale také v jiných předmětech. Některé nápady jsou moje vlastní, některé jsou převzaté a přizpůsobila jsem si je pro svoji třídu. A protože žijeme v technickém světě, neodpustím si také připomínku některých aplikací pro tablet, konkrétně pro iPad. Řekla bych, že jednou z nejdůležitějších dovedností, které můžeme děti na prvním stupni naučit, je čtení. Nemyslím jenom to mechanické, ale hlavně čtení s porozuměním. Měli bychom je učit pracovat s informacemi, pomoci jim být informačně gramotnými, aby obstáli v dnešním světě. Je proto dobré vzbudit v dětech potřebu a touhu číst. Dá se k tomu velmi dobře využít jejich záliba ve všem, co je tajemné a co překvapí. Zaujal mě proto nápad paní Zdenky Kreislerové, která dětem chystala ranní dopisy. Nám je začal ptát nebo hlídat třídní plyšák, kterého si děti vždycky vyberou na začátku první třídy a putuje s námi celým prvním stupněm. Samozřejmě dopis je někde schovaný, většinou v krabici, může tam být i něco jiného, nějaké překvapení. Nám takhle třeba Dlouhásek přivezl z dalekých cest slabikář. Při čtení těchto dopisů dostávají příležitost ke čtení děti, které už umí číst. Bývá jich docela už poslední dobou pár i v prvních třídách, takže můžou přečíst celý ten dopis a slabší čtenáři tam můžou hledat písmenka, slova, zatrhávat něco, nějaké jiné úkoly můžou mít. Děti tahle práce velice motivuje čtení a zlepšování, protože se vždycky hrozně těší, až budou moci sami ten dopis přečíst. Navíc některé začnou tvořivě psát už v té době a začínám dostávat dopisy i já, i naši plišáci. Další aktivitou pro zpestření je čtení běhací. Princip je takový, že napíšeme různý text, slova, věty, slovní spojení podle toho, jak jsou děti zdatné ve čtení. A ty lepíky umístíme třeba na tabuli, děti si je odtrhávají a lepí je na správné místo, kam patří podle toho textu. Samozřejmě je dobré zvolit i místa pro pobavení, třeba pantofly paní učitelky nebo dveře ředitelny a podobně. Je potom dobré s dětmi obejít místa a zkontrolovat, jestli přečetli všechno správně. Mnohé školy už jsou dneska vybavené tablety pro žáky. My jich máme několik k dispozici také, konkrétně iPady. A bych vás chtěla upozornit na některé velice pěkné aplikace. Například Move and Match mě ušetřila hrozně moc práce a času, když jsem si připravovala dřív v Active Inspiru různé věci na interaktivní tabuli a tady to máte vlastně hotové za pár minut to samé. Poplet je aplikace na tvorbu myšlenkových map, takže děti vlastně píší taky, musí taky dokázat, že textu rozumí. Ty myšlenkové mapy se dají potom vytisknout a můžeme s nimi pracovat ještě dál. Další velice pěkná aplikace je Bitboard a ta je úžasná v tom, že děti se učí vlastně tak mimochodem při hraní her. Mají tady různé řazení písmenek, přiřazují text k obrázkům, mají tady 4 směrky, pexeso a další hry. My si ten obsah můžeme tvořit sami, můžou tvořit i děti, dají se obrázky i namluvit, což je docela fajn. WordPack je potom aplikace, která vám ze slov vytvoří slovní mrak. Tady v této aplikaci si dokonce můžete zvolit, jaký tvar a jak ten mrak bude vypadat. Jinak podobnou aplikaci najdete také na netu a ta se jmenuje Wordu. Aplikace Land to Write pomůže dětem pracovat s chybou. Děti si tam napíší slovo nebo spíš písmenko a potom, když spustí aplikaci, tak ta jim vlastně přesně přehraje to, co oni napsali. Takže kde je chyba a co vlastně dělají špatně, je dobré to dětem třeba i promítnout. Aplikace Grafismy je plná uvolňovacích cviků a její kouzlo spočívá v tom, že když děti ty cviky správně napíší, tak se jim objeví obrázek. Takže když třeba procvičují vlnky, tak se jim objeví ryba ve vodě, nějaké obloučky zase, potom se promění ve střechu s taškami na domečku a tak. Takže pro děti je to velice atraktivní aplikace. Ovšem nejoblíbenějšími aplikacemi, které děti mají moc rády, jsou ty, které pracují s rozšířenou realitou. U nás je to oblíbený Chromeville a Color Mix. Děti tady vlastně motivujeme k vybarvování, to děti dneska už v posledních dobách už moc nebere, ale myslím si, že je to docela důležité. A pokud děti vybarví obrázek, tak pomocí té aplikace jim vlastně ožije. Takže ryby jim plují prostorem, ptáček jim zobe z ruky, balón letí nad různými krajinami. A tady je takový evergreen, který určitě všichni známe a používáme, jsou to kartičky, ale já si je teda nemůžu odpustit pro jejich víceúčelovost, protože s jednou sadou kartiček toho dokážeme procvičit hrozně moc. Můžeme řadit slova třeba podle ABC nebo slovních druhů a dalšího zadání. Často využívám i kartičky z Pexes nebo jiných kvetních her, a tam využijeme úplně na všechno, co si můžeme představit do slohu, můžeme použít jako losovátka a podobně. Některé kartičky si děti tvoří sami, některé si tvořím já v Excelu ve Wordu, využívám třeba zbytků po foliování, kdy můžou kartičkami děti posunovat a píší tam vlastně smazávací textou něco, co potřebujeme k sobě přiřazovat. A pak jsou také pěkné kartičky Starzie, se dá stáhnout, o té bude mluvit později Lidka. A na stránkách pana Zdenka Petržely si můžete třeba zakoupit i kartičky přímo z písmenky, to je ten první obrázek, to mají děti velice rády. Najdete na jeho stránkách i spoustu dalších jiných námětů. Když čeština, tak samozřejmě také pro cvičování gramatiky. Běhací diktát, to je název pro aktivitu, kdy děti ve skupinkách složí větu ze slov, nechají si ten celý diktát, potom všechny ty věty na jednom místě a vrátí se k sobě do lavice, věty píší do sešitu, ale musí si to pamatovat, takže nemůžou s tím sešitem chodit po třídě. Samozřejmě, kdo si moc nepamatuje, tak se naběhá poměrně hodně. Pro starší děti už připravíme asi spíš nějaké texty přímo s nějakými gramatickými jevy a rozmístíme na víc míst po třídě. Další aktivitu jsme nazvali hvězdičkový diktát, ale samozřejmě se dá použít i při cvičení, které opíšeme z učebnice, při procvičování nějakého gramatického jevu. Já nejsem moc zastánce toho, aby každé cvičení, co děti napíšou, bylo známkované, takže tady vlastně kontrolujeme společně a aby lépe udrželi pozornost, pod každý správně napsaný jev si napíší hvězdičku a pak si vlastně spočítají, kolik těch hvězdiček mají. Někdo chová ryby v akváriu, my máme chyby v chybáriu. Takže co ti spletou, napíší na kartičky, napíší to správně, my zkontrolujeme, hodí je do chybária a jednou za čas několik lístečků vyloví a ve dvojicích nebo ve skupinkách si diktují výrazy, co jsou tam napsané. Vždycky ten, který diktuje, tak ručí za to, že celá skupinka má napsáno správně. Děti jsou vlastně sami sobě učiteli a oni to mají moc rádi, takže tohle je docela oblíbená činnost. S tímto nápadem přišla Dajamurová a pod odkazem najdete odkaz tam na její stránky a tam jsou další ještě nápady, také třeba mimo jiné do dějepisu, pokud by někoho zajímalo. A já jsem téměř na konci svého příspěvku, ale přece se dostávám zase na začátek. A to ke čtení. Když totiž děti dosáhnou určité úrovně ve svých čtenářských dovednostech, což bývá z mých zkušeností tak kolem někdy třetí třídy, já se teda moc přimluvám za to, aby měli možnost číst, kromě čítanky ve škole, také knížky, které si sami vyberou. Bylo by fajn, kdybychom si našli třeba jednou týdně čas a pořádali s nimi čtenářské dílny, o těch bude víc mluvit za chviličku Lidka. Princip je takový, že děti vlastně si přinesou nebo čtou si knížku, kterou chtějí a plní potom různé úkoly. Také podmínkou, aby četl i sám učitel. V takové první, druhé třídě k tomuto děti ještě nejsou příliš zralé, protože ještě neudrží tolik pozornost a tak já je motivuju k čtení vlastních knížek třeba formou u nás celoroční hry, kdy vlastně přečtené knížky jim mořská pana mění v perly. Je to obdoba aktivity s názvem Lovci Perel, kterou vymyslela jedna paní knihovnice z Hradce Králové a dala k dispozici dalším krajským knihovnám. A my s naší knihovnou v Pardubicích velmi dobře spolupracujeme, takže vlastně tam chodíme také půjčovat si perly. To jsou knížky, které jsou tak označené, nicméně známe to, ne všichni rodiče jsou ochotní s dětmi chodit do knihovny, takže vlastně půjčuju knížky hodně já, dětem předčítám, děti čtou také, pak plníme společně úkoly a perly, které si za tu knihu vyměníme, si navlékáme na náramek. Děti si nosí i svoje knížky, napíší k nim list s názvem autora, vybarví obrázek a dáme na pomyslnou knihovnu mořské paně za perlu, kterou si my vybereme. Ode mě je to všechno. Já děkuji za pozornost a předávám slovo zase Pavlíně. Tak já děkuju. Pro ty z vás, kteří jste přišli od někdy, ale i pro vás, kteří jste se připojili na začátku. Dodám, že veškeré odkazy a informace, prezentace obou lektorek, včetně záznamů, bude k dispozici na našem webu učte-s-námi.cz a samozřejmě, že vše také dopátráte na stránkách geg.cz. Teď už bych předala slovo Lidce, která naváže na Věrčinu prezentaci a bude pokračovat tentokrát tipy pro druhý stupeň. Liduš, je to tvoje. Dobrý den, já vás zdravím z Vranovic, zeptám se, jestli vidíte prezentaci. Za mě ano. Tak, hej, vrátím ještě na začátek. Takže ještě jednou dobrý den z Vranovic, jmenuji se Ludmila Kovaříková a ráda bych vám představila celkem 3 věci. Velmi podrobně bych se zabývala dílnou čtení, vysvětlila bych, jak funguje na 2. stupni. Za druhé bychom se dotkli podrobněji práce Starzie, což je program, který vytváří domino. Ráda bych vám poskytla pár tipů a vychytávek, na které jsem přišla při práci s tímto programem. A za třetí bychom se podívali na webovou aplikaci EverySlide, která nám umožňuje vytvořit hlasovátka ze žákovských mobilů. Takže za prvé, jak funguje dílna čtení na našem 2. stupni? U nás je v současnosti dílna čtení zavedená velmi úspěšně na celém 2. stupni. Děti si čtou, vyberou si knížku, kterou si chtějí číst a čtou si ji téměř každou hodinu literatury s tím, že všichni učitelé na 2. stupni jsou seznámeni s principy dílny čtení, takže velmi často si vypůjčují knížky z knihovničky i během třeba suplovaných hodin, což znamená, že některé děti čtou i 2×, 3× tu hodinu za týden. Nejčastější otázka, kterou mi učitelé pokládají, jak je možné, že stihnu zároveň literární historii a teorii, která je samozřejmě stanovená RVP. Vždycky zodpovídám tak, že náš ŠVP je napsaný tak, že si učitel může vybrat konkrétní osobnosti, konkrétně literární teorii, kterou potřebuje nutně probrat. Té není hodně, ta skutečně jde zvládnout v září, v říjnu, kdy se čte sčítanky, a nebo potom ještě třeba v únoru nebo v červnu se k takovému čtení a výuce vracíme. Prakticky ale téměř po celý školní rok, někdy víc, někdy méně, mají děti dílnu čtení. Jak říkala Věrka, funguje na tom principu, že si děti vyberou knihu ze školní knihovničky a téměř celou hodinu si čtou. Naše knihovnička vypadá přibližně takto. Vidíte, že jsou tam žánry vyloženě pro děti, to znamená detektivky, fantasy dívčí, až po tu složitější literaturu, jako je Robert Fulghum nebo Orwell. A ve chvíli, kdy si děti vyberou něco tak složitého, jako je třeba Molière nebo Babička, tak smekám před nimi klobouk, protože já vím, že v tu chvíli tu knížku si vyberou proto, ne, že bych je nutila, ale protože oni jsou zvědaví na tu knížku a chtějí si ji interpretovat tak, jak jsou naučení z hodin literatury samostatně, sami pro sebe. Během hodin literatury, jak říkala už Věrka, samozřejmě při té dílně čtení musí učitel také číst a zadává jim určitou práci. Já bych se ještě vrátila k tomuto slajdu. Vidíte, že tady čtou děti i na čtečkách, takže naše škola má zakoupené čtečky, ale děti můžou číst i na tabletech a svých vlastních mobilech. Nejenom, že učitel čte, ale také zadává nějaké úkoly a mým úkolem je teďka vysvětlit vám, jaké ty úkoly může dětem během toho čtení poskytnout. Pokud jste někdy četli něco málo od Miloše Šlapala, který se zabývá právě dílnou čtení, tak on vytvořil řadu otázek a ty otázky najdete v jeho článcích buď v kritických listech, anebo třeba na portálu RVP. Tady vidíte příklad otázek například k hlavním postavám nebo vedlejším postavám a ta poslední, co bylo v textu nejzábavnější a proč. Ukážu vám příklad toho, jak odpovídala jedna osmačka, která si vybrala ke čtení Vampírskou akademii. A vidíte, pokud si přečtete ty slajdy, že už to není jenom takové, jak děti mají ve zvyku odpovídat, bylo to zajímavé, líbila se mi ta a ta postava, knížka obsahovala moc zvratů a proto mě bavila. Není to obecné, je to prostě konkrétní, to děvče se dostává k tomu, že porovnává své chování, porovnává chování s chováním té hlavní postavy a naznačuje tam dokonce vývoj té postavy. Na můj vkus by tam mohla třeba ještě přidat, jak se konkrétně projevuje její chování. Takže vidíte, že skutečně ty otázky směřují žáky k tomu, aby konkrétně argumentovali a hledali důkazy v textu pro svoje odpovědi. Kromě otázek existují další způsoby, další varianty toho, co zadávat dětem za úkoly při dílně čtení. Jestli znáte něco málo o čtenářské gramotnosti, pak víte, že čtenář při čtení nejenom, že se ponoří do toho čtení, ale také přemýšlí, zpracovává si ten text při čtení, běží mu hlavou různé myšlenky. A když my ty myšlenky známe, říkáme jim dovednosti nebo také čtenářské strategie, a taky je můžeme částečně alespoň ty děti naučit. Tady máme některé z nich vyjmenované, třeba zhrnování, čtenář si klade otázky, snaží se na ně odpovídat nebo předvídání, ale nejsou to samozřejmě všechny. Zase ukážu, jak to vypadá potom v zápise v sešitě. U dětí máte tady příklady a vždycky v závorce máte napsáno, o kterou strategii nebo dovednost jde, takže tady vytváření, představ a propojování. Všimněte si na začátku těchto vět. Nepochopila jsem, představovala jsem si, Rous mi připomíná mě. To jsou takzvané startéry. Začátky vět, které dětem napíšu na tabuli, a tento startér je vlastně nedokončená věta, která jim nastartuje určitý typ myšlení, určitou dovednost. Takže tady máte například příklad ke kladení otázek, rád bych věděl, hodnocení, líbilo se mi, propojování nebo srovnávání, připomíná mi to. Takže díky těmto startérům děti si nastartují určitou dovednost. To byl druhý typ. A pak tady máme ještě podvojný deník. Jako třetí typ úkolů, který můžeme zadávat dětem, ale určitě jsem nevyčerpala všechny. A tady máte příklad u Hunger Games. Podvojný deník je vlastně tabulka o dvou sloupcích, nebo ta základní podoba má dva sloupce. Doleva si děti vypisují část textu, což může být věta, může to být slovo, může to být část odstavce a číslo strany, odkud si vybrali tu větu doprava, pak píšou komentář k tomu, co si vybrali, co si napsali doleva. Podvojný deník můžeme začít zavádět okamžitě bez toho, aniž bychom začali s těmi otázkami nebo strategiemi nebo dovednostmi, ale můžeme i různě kombinovat ty různé tři varianty nebo ještě další možnosti zadávání úkolů. Takže tady například doprava můžeme rovnou napsat startéry, připomíná mi to, rád bych věděl. A v tu chvíli žáci budou vědět, že si procvičují určité strategie, třeba kladení otázek nebo porovnávání. Nahoře vidíte využití lepíku, post-itu, jedné žákyně, která takto zpracovávala čtenářský deník. Je to vlastně taky forma podvojného deníku, jenom prostě vypisovala na podvojný deník tu větu z textu a doprava do sešitu pak psala komentář. Já jsem se bavila o tom, jaké úkoly zadávat během dílny čtení, protože to není jenom o čtení ta celá hodina, ale nebavila jsem se prakticky o tom, jak ta hodina vypadá. Na začátku by měl učitel představit, jakou dovednost budou procvičovat nebo na kterou otázku odpovídat. To většinou pro žáky není novinka, protože už během třeba září, října máme takové mini lekce, kdy se celá třída zabýváme jedním textem a na tom si můžeme nacvičit třeba předvídání nebo odpovědi na ty otázky. Potom by měl učitel sám modelovat na četbě, kterou právě čte, tu konkrétní dovednost. Což znamená, že prakticky řekne příklad toho, jak zpracovává tu dovednost na své vlastní četbě. Takže já bych třeba mohla říct, kdybychom probírali předvídání, že momentálně čtu knížku od Jana Němce, jmenuje se Dějiny světla a je to o známém českém fotografovi, který se právě v okamžiku, který teďka pročítám, nachází v situaci, kdy se stává slavným a je zamilované do jisté krásné Elišky. A já bych mohla předvídat, že pokud se mu ji podaří získat za manželku, že s ní stejně nebude šťastný, protože když ji vzal nedávno na výstavu, tak Eliška neprojevila ani trošku citu pro umění a nelíbila se jí díla tehdejších moderních malířů. Vidíte, že jsem předvídala a že jsem dokonce uvedla důkaz z textu, což je vlastně to ono modelování. Dále žáci čtou a plní ty úkoly, samozřejmě si to zapisují, si odpovědi na úkoly, pokud to učitel zadá. V závěru by pak měli diskutovat buď v rámci celé třídy, nebo třeba ve dvojicích. Tak, já to ještě vrátím na chviličku. Abych zhrnula svoje povídání o dílně čtení. Někdy mají učitelé i žáci představu, že to není o ničem jiném, než že se čte a že je prostě volná hodina. A přitom dílné čtení sama o sobě je velmi složitá metoda, kterou se i ten učitel musí naučit vést, aby skutečně odpovídala tomu, co chceme u těch žáků rozvíjet. A to oni potřebují vědět, že je to hodně podstatné, to, co je chceme naučit, tedy ty dovednosti. I když naším cílem je samozřejmě je rozečíst, dokázat jim, proč rádi čteme. A oni někteří až ta dílně čtení zažijí ten pocit, že skutečně čtou a jsou do toho textu ponoření. Tak a já už poskočím dál k programu, který se jmenuje Tarsia, což znamená, že se spíš ocitneme v mluvnici. Každý známe pocit, kdy už jsme vyčerpaní různými pravopisnými cvičeními a právě Tarsia je program, který nám může pomoci sestavit cvičení, které vypadá jako domino, které si nainstalujeme do počítače. Je to původně matematický program, takže se toho nebojte, ale potřebujeme upravit pár věcí, aby skutečně to domino vypadalo slušně. Takhle vypadá nalepené domino v sešitě, což je jednoduché domino vytvořené na slovní druhy. A tohle je složitější domino vytvořené na pravopis, také nalepené v sešitě. To znamená, že já to dětem připravím, oni si nastříhají, sestaví, zkontrolujeme a pak si nalepí do sešitu většinou, anebo vloží do obálky, pokud je třeba dále procvičovat. Při otevření toho programu se vám zobrazí tato první obrazovka. Tady si máte za úkol vybrat, které z těch variant, jak to domino má vlastně vypadat. Může být jednodušší, tím doporučuji začít, to jsou tady tyto dvě. Může mít 8, 12, 16, 24 kartiček, potom můžete pokračovat těm složitějším, to jsou tady tyto spodní varianty, zase jednodušší, složitější. Tady se jedná o tabulku a v posledním případě se jedná o tyto kruhy, takže navzájem si kartičky navazujeme na sebe směrem do kruhu. První věc, kterou, když odklikneme ten tvar, potřebujeme udělat, je v češtině tato. Rozbalíme si nabídku Style a zaklikneme text, protože, jak jsem říkala, je to matematický program a psalo by nám to nesmysly. Potom už si všímáme tady těchto dvou obdélníčků, kam můžeme napsat pravopisný jev, nějaký vynechaný a zdůvodnění. Pak už si všímáme pravého panelu, kde si přepínáme si jednotlivé kartičky a spodního panelu. Vidíte, že input do toho vkládám ty pravopisné jevy. V tabulce si kontroluju, jestli mám všechny v pořádku. Output je to, co potom dávám dětem do rukou, co musí jí nastříhat, jenom upozorňuji, že třeba několikrát i po druhé, po třetí vysvětlit, jak to mají nastříhat, že skutečně jako domino, ne jako pixel. Solution doporučuji vytisknout i pro učitele. Je to vlastně řešení toho domina a pokud ho uděláme obtížnější, můžeme v hodině zazmatkovat, takže je lepší mít vytištěné. Backside pak znamená, použijeme, pokud chceme třeba nějaký obrázek vytisknout na druhou stranu. Jaké jsou další problémy, co se týká češtiny, třeba písmenko ň nebo ť? Tarsie nám neumožní psát tato písmenka, ale můžeme je například skopírovat z Wordu, i kdy ona bude protestovat, ale to slovo s tím správným písmenkem nám tam ponechá. Tady je ukázka zpracování s pomocí obrázků, kdy jsme procvičovali cizí slova, psaní úz čárkou, úz kroužkem, takže tady hlavně s úz čárkou. Vím, že hodně dobře se to dětem učí s pomocí obrázků, pak si to pamatují i několik let, ale se v Tarzii je docela problém s obrázky, takže je potřeba je mít uložené ve složce, nemůžete je tam prostě jenom skopírovat a když já vrátím, je to pomocí této ikonky. Tam nahrajeme obrázky. A vidíte, že oni se samostatně upraví. Problém je v tom, že nesmíte tu složku potom vymazat nebo přesunout, protože se vám ty obrázky vymažou. Můžete to si zajistit, že se nevymažou pouze tím způsobem, že si okamžitě exportujete to, co jste vytvořili do PDF, například pomocí PDF Creatoru nebo pomocí nějakého podobného programu. Nicméně Tarzie sama o sobě neumožňuje exportovat do ničeho jiného, než do formátu té Tarzie. Toto cvičení dávám většinou na závěr hodiny, kdy už jsou žáci unavení a potřebují si odpočnout, takže si odpočívají už u toho stříhání, ale přece jenom provádějí pravopisné cvičení, takže i to zdůvodnění tam je, obsahuje to, co to má obsahovat. A poslední bod, se kterým jsem vás chtěla seznámit, je webová aplikace EverySlide, která nám umožní vytvořit hlasovátka z žákovských mobilů. A to tím, že nahrajeme prezentaci, tady vidíte přívlastek nebo PDF-ko přímo do té aplikace EverySlide. Já mám aktivovaný účet pro vzdělávání, který se aktivuje velmi jednoduše, nemusíte vkládat žádný speciální mail ani tam psát, jednoduše se zaregistrujete jako učitel, máte to úplně zdarma, takže v tom vidím obrovskou výhodu. Nahraju si tam tu prezentaci. A pak, když si ji rozbalím, tak si stanovím správné a špatné odpovědi, takže správné samozřejmě zeleně, ostatní červeně, můžu využít jiné barvy, můžu si je kroužkovat, můžu si je zatrhávat, jak budu chtít. Potom dětem pustím na interaktivní tabuli prezentaci, oni si ale samozřejmě ty webovky už nachystají na svých mobilech nebo tabletech, což většinou vychází tak do dvojice. Občas přineseme pár notebooků, zapíšou si tam tady to heslo nahoře, ten kód, a dostanou se přímo do hlasování. Hlasují a já tady vpravo vidím, kolik z nich je připojeno a kolik hlasovalo. Takto dole to vidí děti a ve chvíli, kdy já kliknu na Show Clicks, jak jste viděli na předchozí obrazovce, tak vidím i, kolik hlasovalo správně a kolik hlasovalo špatně. V tomto případě jsem byla připojená dvakrát a tady vidíte uprostřed i, na co jsem klikala. Takže to též je vidět ve třídě na té interaktivní tabuli. Nevýhodou je, že nevím, kdo hlasoval, nejsou tam jména. Takže v tom případě si musí psát čárky do sešitu nebo zvedají ruce. Další věcí je, že se musí naučit být sticha u toho zdůvodňování. Oni si myslí, že to je velká legrace, když se pracuje s mobily, hlavně pokud na to nejsou zvyklí. Takže je potřeba chvilku jim vysvětlovat to, že je třeba dávat pozor jako u klasického pravopisného cvičení nebo jakéhokoliv jiného cvičení, kde je třeba všechno zdůvodnit. Po té hodině, pokud chcete blíže analyzovat ty výsledky, tak si můžete stáhnout výsledky v jednotlivých formátech, ať už v tom Excelu, i když tam je to trošku nepřehledné, v PDF-ku anebo nebo přímo na webových stránkách, kde vidíte, kolik lidí hlasovalo a jak. A já bych už teďka předala slovo zpátky, protože jsem skončila. Já moc krát děkuju, Liduš, a máme tady jeden dotaz na tebe. Mm-hmm. Je to ohledně toho exportování té Tarzie do PDF. Mm-hmm. Ty jsi mluvila o tom PDF Creatoru, což vlastně není export, je to víceméně tisk do PDF. Ano. Je to tak? Ano, je to tisk. Tak. Je to tisk, ano. Já jsem to nazvala exportem, ale tam vlastně nic takového není, exportování, takže musíme mít zvlášť ten PDF Creator nainstalovaný a pak to nechat vytisknout, ale ono se to jenom převede. Děkuju. Takže doufám, že jsme na ten dotaz odpověděli. Jinak zatím žádný dotaz ještě nebyl, ale možná, že se vyloupne, takže teď je prostor pro vás, kteří nás sledujete, jestli máte ještě nějaký dotaz na děvčata. Jinak já zopakuju, že kromě záznamů, nebo včetně záznamů, prezentací lektorek a odkazů o všem, o čem tady děvčata hovořila, tak vše najdete na našich webových stránkách učtesnámi.cz. Už v tuhle chvíli je tam video a jsou tam odkazy, prezentace, ještě maličko vymazlíme, ale určitě je tam co nejdřív vložíme, tak abyste si je mohli prohlédnout a zopakovat si nebo upřesnit si to, co jste potřebovali vědět. Dotazy žádné nepřibývají, takže si myslím, že asi jsme, nebo aspoň doufám, že jsme splnili to, co jsme slibovali, že jsme vás inspirovali a ukázali jsme vám zase něco nového, co byste mohli vyzkoušet možná nejenom v hodinách českého jazyka, protože některé věci, jako třeba Tarzie, se dá, i to hlasování vlastně se dá využít v ostatních předmětech. Ještě se zeptám děvčat, jestli mají nějakou zdravici na závěr. Zeptám se Věrky, jak bylo. Já doufám, že jste si odnesli nějaké náměty, že nebyly úplně běžné a samozřejmě vám přeji pěkný zbytek večera. Mějte se moc hezky, nashledanou. A Liduš? Mně nezbývá než totéž se rozloučit. Hezký večer. Takže my vám moc děkujeme za to, že jste byli s námi a těšíme se zase příště na Hangoutu on Air pořádaným ať už naší skupinou GEG Učte s námi anebo nějakými jinými. Sledujte naše webové stránky, sledujte komunity, sledujte stránku GEG.cz nebo na Google+. Zdravíme vás a přejeme vám pěkný večer.